cesty toulavý. Já vím, že se vás už nikdy nezbavím, s kamarády vám. Já vás zdravím, mé jméno je Track Martin a dávám rady porady dle svých schopností, možností. Momentálně jsem složil Anglii na svém oblíbeném místě. Momentík, já si to jenom zavřu. Tak. Pustíme trošku spařenek jetel. Tak trochu klimy. Jenom tak, aby jsem se trošku schladil. Tak. Je, a jedeme na loži do Birmingham, do DHL-ka. Jo. Údajně jsem tam už jednou byl. Zatím netuším, ale bajvoko, tak jakoby. Si říkám, že možná vím, jo, ale neberu to ještě jako vernou minci. Jo. Tamhle na zemi leží. Nemám zapnutý pásy, takže mi to tady bude chvilku pípat. Tamhle v té kukani, tak ještě odevzdám tenhle ten papír a letíme v klidu na nakládku, nebo v klidu. Makej do 22, já si myslím, že už mě pošlouší. Protože jsem tam byl a už jsem takhle jednou taky večer jel a ozvalo se to zásadní tumorou. Tak. Tak, vteřinku. Tu vesník, jo. Dělají z nějakého záhadního materiálu. Zimně je v tom zima, v letě se v tom člověk praží. Tak. No, jdeme dál. Taky viděl, jak GPSku jsem si navolil. Že tam je to docela, jak tam nejezdím denně, tak v tom jednom místě je to takový napitel. Tam se přijíždí z jedné dálnice na druhou. A tady v Anglii, jak člověk má ještě pomíchaný strany, tak no, na jistotu jezdím vyloženě radši. Když tam nejezdím denně, nebo jakoby není toto pravidelný, nebo neznám to nějak víc, tak na GPS. Ne, že bych jí úplně věřil, já jsem člověk, který GPSce moc nevěří. Radši mám svůj úsudek, protože už se mi to několikrát vyplatilo, že jsem jí nevěřil. Protože i když si ji navolíte, tak stejně může kecat, jo. To si dělám prdel! Hej, zákaz troubení, prosím vás, jo. Že Angláni jsou tak blbí, že ve finále ještě můžou uflastrovat mě místo toho blba. Tam vidí, že tam jedu, prostě ne, stejně to tam šoupne hlouva do jednoho. Pospíchá do práce. Slovo, které je tady používáno jako sprostý. O čem se dneska budeme bavit? Samozřejmě, že někdo zaregistroval pád českého řidiče z mostu. Teď si z hlavy pochopitelně nespomenu jméno. Nis nebo nevím fakt teďka. Ale převedu to, co mám informace, tak údajně vlivem tepla, čemu se musím smát.
tam nejde o to, že ten vliv tepla, ale jak je všude, začíná být to stejný lajdáctví. To je to, že třeba si nemůžou sebrat jednou za 5 let, a nebo já nevím, nějak periodicky jít a zkontrolovat. Jo, když jsou ty, kordy jsou tyhle ty extrémy, a ty extrémy nejsou prvním rokem. A v žádném případě předpověď není o tom, že by to mělo končit, naopak by se to mělo i zvyšovat každým rokem. Jo? Kdo nemá doma klimu a tohle z toho, nevím, možná, že bych nad tím začal uvažovat. Já tenhle rok jsem ji bohužel nenaplnil, to jsem těžce prokaučoval, když jsem, to sluníčko je hodně nepříjemné. Takže, jo, divákovi se omlouvám za ten stromeček, ještě jsem ho nesmíkal. Ale chrápal jsem na tak blbém místě, že fakt jsem vstal a byl jsem rád, že vůbec žiju. Ale vrátíme se k českým nebo vůbec k silnicím a stavbám silničního typu, což jsou mosty a tak dále. Možná, že pro někoho nezáživný téma, pro někoho možná téma na to, že mi dá za pravdu, a pak pro někoho téma, že si akorát jsem sám nesmysl, jo, že to tak není. Ale já si myslím, že po těch silnicích jezdíme docela dost často, že už některé věci se nedají ignorovat. Vrátím se k tomu pádu. Samozřejmě já to vidím po tom, že jo, to je tady, že prostě myslím si, můj názor je ten, že by měla být nějaká periodická prohlídka. Už jenom vůči a kvůli těm extrémům. Jo, co panujou a panovat ještě budou. A nepanujou prvním rokem. No, ale samozřejmě všude přítomný peníze. To je můj názor. Je to jenom v penězích, prosím. Ničem jiným to není. Klučinovi, co mám zprávy, tak to přežil, je mimo ohrožení života. Byl tam za ním ataše, což přesně odpovídá tomu, ano, bude to mediálně známý, takže to se dokážou. Ale co mám zkušenosti, tak praxe vypadá trošku jinak. Praxe je taková, že svým způsobem, co vám nevybojuje firma a podobně, to nemáte. Jo. Takže fakt držím mu palce, ať se z toho hodně rychle vytřeše, hlavně bez následků, ostatní jsou plechy a to kašla. Jo. A hlavně, ať je v klidu i jeho rodina, protože takovéhle věci na dálku ta rodina hodně špatně prožívá. Takže fakt držím palce. A vrátíme se teďka k českému tématu. Jo. Když se bourala teďka nedávno lávka, zase opět nevím kde, tak se přestřihlo první lano a celá lávka se sesula takhle rovnou do vody. Jak je tohle možné? No, tady všichni hejtujou a nadávali na Komanče a já nevím co všechno, ale ty stavby přežily tolik let a ta lávka rozhodně není tak stará. A to není jenom tato, vemte si lávku v Troji, že jo? To prostě všude vidíte, jak jsou všude přítomní jenom prachy. Jenom prachy prostě. A pak samozřejmě si zaměstnavatel diví, že ty peníze chcete i vy. Jo? Vidíte za co? Že sedíte a kroutíte volantem, že jo? Tady v těch videích čas od času vidíte i tu lomáčku okolo. Že opravdu lítáte, zařizujete, někdo může podotknout, že jako jsem v nějakým komentáři slyšel, že když mám komunikační problém, tak nemám vytáhnout paty. Hele, chápu tvůj názor, ale věř mi, že je úplně mylný. Už za krále Klacka bylo to, že Češi chodili ven a sotva uměli nářečí z vedlejší vesnice. A taky se domluvili, taky to šlo. Jo. Chápu, vem to v obráceně. Kolik Němců se naučí česky, když k nám jde?
jo, i pracovně. To není o tom, že k nám jsou k nám vysíláni třeba pracovníci a tak dále. Není jich tolik, jo. Vem si, ani turista není schopný se naučit pár větiček. Jo, jde tam, kde mu rozumí. Proto my jsme takový národ, který samozřejmě, my to máme v historii, my se radši naučíme všechny okolní řeči, než aby jsme náš stát dovedli k tomu, aby ostatní se učili. Aspoň trochu naší řeči. Chápu, že naše řeč je hodně těžká, ale vraťme se k tématům silnice. Jo. Teďka samozřejmě hodně diskutovaná D1, jo. Kdy teďka otvírali nějaký úsek pompézně, akorát s tím rozdílem, že ano, je na plný provoz, ale není ještě dodělaný. Upřímně, v tu chvíli, kdyby řekl, není dodělaný, poslala by se jenom rána lopatou. Můj neoblíbenější hudební nástroj. Protože buď to je teda hotový, anebo to není hotový. Jo. Ale přiběhnout, aby jsem byl já první, kdo si přihřeje políčičku, to ty naši jo, politici umějí mistrně. Ať si vemete, co si vemete, co bylo poslední, já nevím, 20 let vyrobeno, jsou tam záhadné reklamace, pomalu, kdyby se nestyděli, tak tam dají zásah z hůry, jo, že za to nikdo nemůže. Jak je to možné? Jak je to možné prostě? Támhle spadne, že jo, před vlak most. Jak je možný, že za to dneška nikdo nebyl potrestán? Tam umřelo několik lidí, že jo? Několik desítek lidí tam umřelo. Některý lidi mají následky do dneška, ať psychický, tak fyzický. Jo? A takhle bych mohl pokračovat. A všude je pokoutně, někde bokem, vidíte vlastnost peníze. Je smutný, že dnešní společnost se opravdu točí jenom kolem peněz. Jo. Tady se vydávají miliony a na naše děti a nemocní se vybírají víčka. Nehoráznost. Nehoráznost. Člověk, který platí daně, platí zdravotní, sociální, všechno tak, jak mu ukládá zákon, nevyhybá se, nebyl prostě třeba ani v žadatelů o práci, takže prostě za celý svůj dosavadní život neměl, kdy by za něj stát něco platil. Je mu away a stát mu řekne, tato léčba je taky dobrá. A všichni víme, že ta léčba to není, to je jenom udržovačka. A tam je jasný konec. Jo. Všichni to vidí. Ale stát ne, protože prostě tahle léčba, mluvím o léčbě, je ale bohužel tak drahá, že si ji nemůžeme dovolit. A v zápětí na začátku roku vidíte bilancování pojišťovny, jak se tuče do prsou, kolik má výdělek a palác, který tamhle šek by mohl možná závidět. Pár lidí se mě ptalo, jestli nechci vstoupit nebo založit nějaký politický hnutí nebo stranu. Upřímně, napište mi do komentářů. Napište mi do komentářů. Já si jakoby s politickou scénu ani tak moc nesledu, protože mám rád svůj žaludek a trávení. Tak co přijde dlouho? Počkat, já jdu tady doleva. To bylo výměný hned. Já jdu na šestku malou. Tak. Ej, kecám a prokecám bych, protože já jsem dřív jezdil takhle tady rovně. Pak na Solihu. Znalci znají. Tak, to můžeme už smrnout, tak taky něco vidíte. Takže by mě zajímalo, jaký vy na to máte názor. Prosil by se, jestli by to šlo, aby psali lidi o 18.30. Jo. A pokud možno, bych prosil opravdu rozumný komentáře
aby nedošlo, protože i skrz komentáře může dojít k zablokování kanálu. Takže pokud by byl nějaký jo, peprnej komentář, tak se negifte, že ho vymažu, běžně to nedělám. Ale tady v tomhle tom bych to musel udělat, bohužel. Trošku přituhuje a vidíme, jestli už rozpohybuju ten Twitch. Aby jsme si mohli normálně a rozumně poklábosit. Notabene na Twitchi nebude záznam. Podotýkám. Jo? Tam nebude záznam, takže abyste pak nehledali někde záznam. Twitch bude jenom na stream. A vrátíme se k těm silnicím. Říkám, pompezně to odebřou. Tak už jsem zpátky, to byla manželka, to se brát musí, to je největší big boss. No. Evropská unie, když se vůbec mluvilo o tom, že se musí započít rekonstrukce D1, tak od Evropské unie jsme měli jasně daný, že z toho má být příprodovka. Tak se nejdřív přemýšlelo, že se namalují jenom tři pruhy na to široký, co je. Zjistilo se, že to neklapne. Takže samozřejmě se zažádalo o výjimku zase nějakou, jo. A všichni čekají, co bude. Protože se stále jakoby rekonstruuje pouze na dvou pruhy. Do toho se samozřejmě vymýšlí zákaz předjíždění kamionů. Což zjišťují, že je taky nereální, protože až ty kamiony přede mnou pojede, já nevím, ADR-ko, který pojede 75-80, tak to udělá takový strudl, že kdokoliv se bude chtít zařadit mezi ty kamiony, tak bude čirý sedlovrak. Nemluvím o tom, že se to bude jedna souvislá, jo, lajna, kamion, takže zase dáme dolů. Souvislá kamion, takže tady je to 452, 452 jdeme, Birgir, tady musím otočit vlevo. Ne, nebo až tu další. Já se radši pojívám, protože to je tohle, tobě. No, to víš, jo, 5452. No, 5 za 1,3 míle. No, to je ono. Já jsem si říkal, že to je první sjezd, co najedu sem na šestku, tak by to měl být první sjezd vlevo, obkroužit pod to a na prvním kulaťáku vlevo. A pak nevím, jestli na dalším, anebo dalším kulaťáku doprava. Ale je tam McDonald's, to si pamatuju. Nebo McDonald's, Burger King. Jinak ty Anglii si dávajte bacha, tady může být zatáčka, za tím hned celá kamion. No a takže samozřejmě D1 vidíme sami, kdy etapy se nedokážou ani domluvit, takže prostě na určitý etapě je naboucháno několik zúžení, který mají za následek to, že ty lidi nevědí za prvý co, jak, a jsou tam dlouhé fronty, několika hodinový, který v těchto parnech pak stojí za to, jako ty lidi, co nemají klimošku, přímě s nima trpím, jo. Tady musím 452. Tak a ještě. Tam radši hodím vinkl, se vedle mě nikdo nesere. Ano. Abych to přejel, blbec. Měl dobře.
předtím, než jsem to zase, jak dělám dvě věci najednou v tomhle tom, tak to není dobrý. A teďka by měl být, buď se to dá projet, mám pocit, že tady vlevo, anebo na kulaťáku a vlevo. Jo, dá, tady vlevo. Jsem si vzpomněl. Dáme chvilku tématem. Jo, tady je Jaguar. Kdyby někdo měl Jaguar, tak to se nakládá tady a tady na kulaťáku vpravo. Co bude kulaťák, tak vpravo, tak je to až ten další kulaťák. Jinak vnuci se tady nedá nikde zaparkovat. Musíte tady doprava do těch průmyslových zón zajet. A bacha na to, někde fakt to tam vychází docela pěkně. Já mám pocit, že jsem tady někde chrápal. Jo, tady. Jo, tady je to taky chuťovka, tady najíždíte přes jakoby anglickou stranu a to je úzký jako prdel. To fakt. Že jedu asi tudy, tě pouštíme. To má na tyči. Tam je něco napsaného, není to pořádně vidět. Tak radši z toho zmizím. Všichni jedou tudy, jak říkám vždycky, s plynou s davem. Tak. Jo, tamhle je mekáč. Hele, GPS se mi to ukazuje. Teďka najít jenom ten správnou odbočku, protože těch je tady jak nadlabáno. To ví, že jo, přetrhněte si to. To měl být tamhle stá. Jo. Doufám, že to není kopínku McDrive. To by mělo být tohle napravo. Jestli si to dobře pamatuju. Dálko. Ale tak doufejme. Hele, tak já se vám vozu, jo?